Pane Klausi, 50 miliard pro školství do rozpočtu navíc postupně během těch 4 let. Nemá to být příští rok, alespoň tak ten slib zní. Je to dostatečná podpora českého školství, finanční podpora, myslím? Tak když se podíváme na výdaje do školství, ty rostou poměrně raketově a počet žáků klesá. Čili tady se spíš musíme bavit o tom, že ten systém se musí zracionalizovat a vymítit z toho, když to řeknu lidově, takový ten bordel a nesmysly, protože ta situace je, že sice vláda něco odhlasuje, poslanci v rozpočtu přidají, ale ve finále ty učitelé to nedostanou do těch peněženek. Kdyby skutečně ten systém byl takový, že ty naplněné školy ty peníze dostanou, ten pan ředitel je může použít pro své učitele, tak těch peněz je relativně dost. Co je potřeba ze školství vyhodit? No, konkrétně. No tak zafruje tam konkrétně dělají velkou rotiku kraje, čili máme místa, kde na základní škole berou 40 tisíc na žáka, někde tam ten kraj posílá 25 tisíc a tak všelijak podobně. Čili to je jedna věc, která je v tom nesmyslná. A druhá věc je, že těch peněz spousta mizí a neskončí v té škole za tím žákem. Kam tedy ty peníze konkrétně mizí? No tak kraje velice často sanují málo úspěšné a naprosto nezaplněné školy, které se bojí zrušit, čili to je jedna cesta. Druhá věc, ty peníze mizí samozřejmě různě na to, kam třeba ten kraj potřebuje, ale netýká se to jenom krajů. Ty peníze mizí do inkluze, ty peníze mizí do dalších projektů. Proč peníze mizí v inkluzi? Inkluze je nepotřebná, zbytečná? Tak podívejte se, inkluze, já to cizí slovo nemám rád, protože to se dá nazvat normálně česky, tady vždycky byla a vždycky bude. Vždycky chodili slabé děti nebo některé děti se zdravotními handicapy do normálních škol a budou chodit, až skončí tahle šílenost, neboli tahle ta ideologické, masové a plošné nahánění třeba dětí s mentálními handicapy do normálních škol. No a že to je drahé, to je jasné, protože dřív se na praktické škole ta paní učitelka, speciální pedagog, měla třeba 8 těch dětiček, kterým se odborně věnovala, a teďka, když ty děti vyženete do normální školy a ke každému postavíte asistenta, tak je to zhruba tak 8x dražší vám jako matematik výpočtu, abych vám to zjednodušil. Čili to jsou samozřejmě věci, které jsou všeobecně známé, zveřejnila Česká školní inspekce, ta částka se pohybuje v miliardách korun a ty nekončí v peněženkách učitelů, ale končí pro tento ideologický projekt.